Dobrý den, tady je úvod do další neděle, konkrétně 29. neděle v mezidobí 17. října. Tak vítejte. Možná vám přijde, že slyšíte trochu lepší zvuk, tak snad se vám to jenom nezdá. Jeden z vás poslal dárek, směrový mikrofon, takže moc za to děkuji a doufám, že tedy celá naše komunita bude mít z toho užitek ve formě lepšího zvuku, takže moc krát děkujeme. Pojďme ale na úvod. V prvním bodě bych si rád připravil takovou půdu ke komentování evangelia této neděle, které je z 10. kapitoly Marka. A uvedu to jednou otázkou, kterou jsme pokládali v takovém sociologickém průzkumu s mým bratrem, který je tedy sociolog. A ptali jsme se, nebo jsme se snažili zjistit, jaký je pohled společnosti na církev. A jedna z těch otázek zněla: je církev pro lidi, jako jsem já? Úplně ostře proti, tedy rozhodně není, odpovědělo 50% dotazovaných. 30% odpovědělo alespoň trochu ano, rázně ano odpovědělo 6% lidí a zbytek těch 20% bylo někde uprostřed. To znamená, když to trochu zjednodušíme, ty výsledky, 2/3 lidí řekne, že církev pro ně rozhodně není. A pouze 1/3 tam tedy v sobě najde alespoň nějaké sympatie s naší církví, ale někdy jsou vlastně docela maličké. My jsme se samozřejmě těch lidí ptali, proč. Jak je to možné? Proč není církev pro lidi, jako jste vy? A z ty odpovědi se nečetly vůbec jednoduše. Protože to nejčastější, co tam zaznívalo, je, že církev je příliš triumfalistická, jde jí o moc, o peníze, o vliv a manipuluje s lidmi a tak dále. Úplně nemůžeme vědět, jestli to tak je, nebo to je možná jiná otázka. Na druhou stranu, ten neúplně malý vzorek lidí, který jsme tedy zkoumali, tohle to vlastně říkal velmi jednoznačně. A říkal to velmi ostře, až si člověk těžko to může nějak omluvit a může se z toho nějak vykroutit. V dnešním evangeliu slyšíme přesně tohle téma, kdy dva učedníci přijdou za Ježíšem, Jakub s Janem, a žádají ho vlastně o nějaké výhody, a aby si tak nějak posloužili tím společenstvím. Můžeme být jeden po tvé pravici a druhý po tvé levici. To znamená, oni vlastně nechtějí moc sloužit společenství, ale ptají se, jestli by si mohli posloužit církví, která vzniká, k vlastní slávě, jestli by si z těch věřících nebo z ostatních apoštolů mohli udělat takové křoví podstavec, na kterém vlastně vynikne ta jejich sláva, protože oni budou ti první. A Ježíš říká, mezi vámi tomu tak nebude. Ve světě se používá moc a vládcové dávají pocítit moc svým podaným, ale u vás, kdo chce být veliký, ať slouží. Mezi vámi tomu tak nebude. Tak možná to tak mezi námi není, ale lidé, kteří se dívají na naši církev, tak se jim to tak úplně nezdá. Naopak mají pocit, že my to vlastně velmi pěstujeme a že u nás jde o moc a že ji umíme dávat pociťovat a že jsme tedy institucí, kde zrovna tohle Ježíšovo slovo moc vážně nebereme. A první bod tedy této přípravy je možná jako takové zastavení se nebo uvědomění si toho, že některé věci z písma bereme velmi vážně, zvlášť když se nás třeba úplně nedotýkají, ale možná, že zrovna tohle slovo nějak dáváme do závorky a možná si to ani úplně neuvědomujeme, ale ty vztahy, jak je máme nastavené mezi sebou, tak dávají signál do světa, který je úplně opačný, než to, jaké je přání Ježíše. Abychom byli církví, kde si nesloužíme komunitou, ale kde naopak sloužíme komunitě. Kde se neptám, jak mi ti ostatní mohou pomoci k tomu, abych jako po žebříku si vylezl a udělal si nějakou kariéru a aby se mi stali takovým podstavcem a naopak, jaké dary Bůh do mě dal a jak mohu sloužit naší komunitě. V druhém bodu, ten na to navazuje, myslím si, že tato neděle je k tomu, abychom zase tato zranění, která třeba nesem, tyto bolesti,
z toho, že někdo mocný nám v církvi dal pocítit moc a třeba nás zranil, tak abychom je otevřeli před Bohem a poprosili o uzdravení. Ale možná také, pokud máme třeba v církvi nějaký úřad, anebo nejenom v církvi, ale třeba v našich rodinách, mám nějakou převahu nad někým. A tu převahu jsem nebral služebně, ale bral jsem ji tak, že jsem tu moc zneužil, dal jsem ji pocítit jako vládce, tak a zranil jsem toho druhého, tak myslím, že v této neděli je dobré si to nechat očistit. Prosit tedy o uzdravení těch ran, které jsem dostal od různých třeba představených v církvi, anebo od lidí, kteří jsou prostě pro mě byli nějak nadřízení a dali mi pocítit moc, chovali se ke mně arrogantně, jak mě zranili, nesloužili mi, ale posloužili si mnou. A naopak tady ty okamžiky, kdy jsem já se choval vlastně trochu jako ten Jakub s Janem. To, že to mají tito dva učeníci v takové Ježíšově blízkosti a ještě to takhle jako očividně si vůbec neuvědomují, myslím, že to pro nás může být povzbuzením, abychom se nebáli si ty věci přiznávat. Prostě to k nám nějak patří a není to asi úplně výjimečné. A je dobré s velkým pokáním ty věci vyznávat a prosit tedy, aby nás toho Bůh nějak zbavil a vymotal. A to už jsme u třetího bodu a ten souvisí tedy s věcí, kterou dnes začínáme. Jaká je z toho cesta ven? A papež František, jak kdyby nám chtěl říci, z toho není možné se vytáhnout sami. I ten Jakub s Janem si to prostě neuvědomí sami. Dokonce ani ti ostatní učedníci jim v tom úplně nepomůžou, protože ti se začnou zlobit, protože to možná vidí velmi podobně a vadí jim, že by je předběhli. Takže na ně vlastně žárlí, což je vlastně tady je neodhaluje úplně v něčem o moc lepším. Z toho není cesta, z toho je pouze společná cesta. A my jako třeba představení v církvi se z toho nemůžeme vymotat sami. My se potřebujeme navzájem. A tak nám papež říká, prosím, pojďme společně putovat dál. Pojďme se tomu chvíli věnovat, jak se nám vlastně v církvi komunikuje. Kde se chováme jako ti apoštolové, kde si společenstvím někdo slouží, kde si nechávám sloužit společenstvím a jak to udělat tak, aby ty veliké dary, které nám Bůh dává, tak abychom používali k tomu, aby se nám v církvi nějak lépe žilo, abychom i pro svět byli třeba nějak důležití a dávali to světlo, které tolik potřebuje. Kudy tady dál? A to je hlavní otázka té synodální cesty, kterou tady otvíráme. Jak se nám společně komunikuje, žije, co v církvi můžeme dělat lépe, abychom si lépe naslouchali, abychom slyšeli ty věci, které třeba je dobré, aby v církvi zazněly. Možná je důležité to dělat co nejjednodušeji, co nejspontánněji, kde 2, 3, 10 lidí se setká, pomodlí se a společně to v klidu proberou a všimnou si právě, kde třeba už ta služebnost a to naslouchání nějakým způsobem probíhá, kde to třeba vůbec není. A ty maličké kroužky synodální, myslím, že můžou být ze začátku opravdu hodně spontánní a rozhodně to může být bez nějakého papíru a spíše si třeba vzít toto evangelium a projít si to. Podívat se na církev kolem sebe, ne jako takový ty kritici, kteří právě už by vlastně seděli po té pravici a levici Ježíše a teď ze zhora se dívali na tu církev a všechno kritizovali, ale opravdu pocítit to, kde si tedy spíš sloužím společenstvím a jak to dělat, aby to úplně nebylo. A kde naopak už třeba ta služebnost a naslouchání se tedy může nějak proměňovat tou společnou cestou. Jde o nás. Nikdo z nás se z toho nevysvobodí sám. Ať už jsem Jakubem, Janem nebo nějakým prostým učedníkem, potřebujeme se navzájem. A i z církve, která se navenek tváří jako triumfalistická, která působí na lidi jako mocichtivá, jako že nám jde pouze o peníze, tak se nevymotáme nikdo z nás sám. Ani žádný sebelepší představitel nedokáže tohle sám nějak projít. Potřebujeme se navzájem. A ať už my, kněží, laici, věřící, skutečně myslím, že toto má být doba a to evangelium nám k tomu tedy krásně zapadá, když všechny ty velké bolesti církve, které třeba prožíváme, a není jsou to bolesti jenom dovnitř.
Znovu se vracím k té otázce, kterou jsme tam s bráchou pokládali. A jak my jako církev působíme navenek? Jaké pohoršení dáváme, zrovna třeba v českých zemích? A tak ať toto tedy nás zneklidňuje, ať máme odvahu prosit našeho Pána o Ducha Svatého a ať nám dá odvahu víc z těchto věcí, které jsou třeba tolik bolestné. Takže nám všem přeji požehnanou neděli a odvahu, abychom uměli dávat tomu čas, si společně sednout, modlit se, naslouchat si a ptát se tedy, kudy dál, kudy vede naše společná cesta. Ať nám k tomu Pán žehná.